Honzo, fotbalová Sparta se dnes rozhodla odvolat trenéra Pavla Hapala. Co tomu říkáš? Už jen to, že odvoláte trenéra v červenci, je věc, která není úplně obligátní, ale asi Pavel Hapal si to angažmá celé představoval trošku jinak, protože když vezmeme tu dobu, kdy vedl Spartu, tak já tam nevidím žádný velký posun. Ano, doma Sparta pravidelně vyhrávala, bodovala, ale tam to bylo asi o individuálních kvalitách, kdy ti hráči dokázali přetlačit soupeře, ale venku to byla jedna velká bída, ať už vezmeme zápasy v domácí soutěži nebo i v pohárech, a vrcholem bylo to představení v Subotici, protože vy můžete ve fotbale prohrát. Sparta není kapela, aby furt vyhrávala, ale to, jakým způsobem se prezentovala, to, jak ten výkon vypadal, nasazení hráčů, to byla příšernost. Navíc Sparta kopala 15 rohů proti Opavě, tuším 8, nevymyslela z toho vůbec nic, takže standardní situace také nikam neposunul, ať už obrané nebo útočné. Další problém, který si vzal potom bývalém trenérovi, takže Pavel Hapal tu Spartu podle mě nikam neposunul, a už když vezmu to derby, tak on střídal při obrané standardce, vedli jste 3-0, skončilo to 3-3, těch přehmatů bylo hodně, takže Pavel Hapal a Sparta, tohle spojení prostě nefungovalo a bylo neúspěšné. Na Sparta sice včera v zápase předkola Evropské ligy proti Subotici nepředvedla úplně optimální výkon, ale to, že Pavel Hapal skončí, musím říct, že mě to osobně překvapilo. Čekal jsem, že tady ještě dostane důvěru minimálně do té odvety. Na druhou stranu otázka je, jestli nahrazení Pavla Hapala s Zdeňkem Šťastným je krok tím správným směrem. Je pravda, že Zdeněk Šťastný je tam jako dočasný kouč, ale na druhou stranu i on, co by sportovní ředitel, měl zodpovědnost za služení mužstva, za ten herní projev, který Sparta předvádí, nebo teda spíš nepředvádí. Asi se tady nabízí otázka, zda neměli skončit oba dva a neměl přijít do Sparty nějaký úplně čerstvý vítr, ale řekl bych, že ty špatné výsledky a výkony Sparty nejsou jenom zásluhou Pavla Hapala, ale to by bylo asi na nějakou širší analýzu.